je ono, super je to. To je hodný foxík, tak. Ano, je to Jiřík, viď? Tak, výborně, má ho. To je hodný foxíček. To je foxík. Dáme ti to, dáme ti to. Dáme ti to, to je hodný, dáme ti to. To je výborný chlapeček. Dáme ti to, tak je hodný, výborně, lidi se. Lidi se, tak je ono. To je výborně, ano. To je šikulka, ano, to je hodný foxík. Tak můj figuratovus nešáhal, spíš bych dohladil, ale já jako figurat nechci, víš? Hodný, hodný, foxy, foxy. To je šikulka, hodně. To je hodně. A na nohu já to nezavřu. Kam to chceš? Nejsi to kam chceš? Tak když mu tohle dotkneš, jak normálně cítíš, jak to přivře. Jo, jo, jo. Šikovný chlapeček. Ne. Moc jsi mě neptala, ale. Co mu říkáš, Jiříku? Jo, hezký, zdravý zvíře. Šikovný. Tam má, pojď. Já jde do tahu, ať se nedělá ty kolečka, kde byl. Tak. Jen přijde, přijde. Tebe, tak koho bereš tebe na tu sahanu? Hodný papeček, tak. Hodný papeček, tak. Pohni mu to dolů, tak. To je hodný, jen mu dej, tak. Tyvo, teď už chudák u toho klečí. Ne, je hodný.